Mohelnické kulturní léto bylo odstartováno ve čtvrtek zábavným odpoledem pro děti a dnes, tak jako každý pátek, se rozsvítí plátno letního biografu zde na Kostelní náměstí. Filmoví nadšenci si letní promítání užijí pod věží kostela svatého Tomáše Beketa. Technický provoz kina zajišťují pracovníci Domu kultury a k projekci se návštěvníci mohli dát i občerstvení, jako například pivo, nealko či chutnou zmrzlinu. A jaký film letní kino v příjemném prostředí Kostelního náměstí nabídlo? Dobrodružnou komedii režiséra a scénáristy Rudolfa Havlíka Ostrov, kde si dvojici protagonistů zahráli Jiří Langmajer a Jana Plotková. Další filmy pro letní biograf budou Buď chlap, Přání k narozeninám, Život pro samouky a pro děti je připraven animovaný film Kocour v botách.